Dlouho jsem na natáčel video. J jdem na to, jdem na to, Vypadá dobře. Já si myslím, že vypadá dobře. Tento pořad vám přináší ho obecný. Takže pondělí, středu a pátek e, nemerkíze. Pamatujte si tento pozdrav? Já si myslím, že to byl celkem banger Ano, je to pravda, už nějakou další dobu jsem nevydal nějaký to videjko na YouTube a byl to z důvodu, že pff, rychle si něco vymyslí, Hanis. Rychle si něco vymyslí. Že třeba pršelo, nebo... Protože jsem Batman. Kam to bude cringe, to bude cringe, už to vidím teďka. Abych to nějak zkratil, začalo léto a nějakým způsobem jsem nevěděl, jak to pojmu, jelikož skrze Zary, ne, skrze Atery, tam jsem nějak nenatačel, nějak mě to nechytlo. Každopádně tohle všechno si v dnešním videu uh, tak nějak vysvětlíme. Pohodlně se ustaďte, vemte si nějaký keksík, něco k ke snědku, k pití a jdeme na video. Intro! Blízcí rodinu, nevím co všechno, já vás vítám u dnešního videa, tohle video bude informačního rázu, nečekejte tady žádné uh, žádné rady, typy pro začátečníky, ke všemu se dostaneme. Uh, hele, ta ateria to byl krok vedle, já to přiznám, uh, pro mě to byl krok vedle a celkem, ne že mi to mrzí, ale prostě je to zkušenost, že jo jsem jenom člověk a dělám chyby, takže pro mě to byla velká zkušenost. A tedy už momentálně nehraju a co vím, tak už ani moc lidí tu ateri nehrají. Budeme působit teďka na jiném metinu, to, tohle z toho všechno se dozvíte v tomto dnešním videu. A celkově mě ani ta je nechytla, ale nechtěl jsem to dávat jako najevo nějak, nějakým hejtem či takovým způsobem, ale krátka a dobře už ateri nehraju. E, jaký metin teď rozdíl, co má budoucnost? a smysl. Budoucnost a smysl má si myslím, že Emdgen má určitě naději, jelikož je tady spousta věcí na co se zaměřit, co dělat a tak dále a tak dále. Pro ty z vás, kdo nevědí, jí působím na platformě YouTube a taktéž působím na e, TikToku, kde momentálně streamuju a v průběhu toho, kdy točím toto video, tak streamuju na TikTok. Tohle by bylo taková krátká vzuchka a přesuneme se na ty novinky ze světa. Hele další, další zmínku uh, chtěl bych rozebrat, i když to úplně není má záležitost, tak bych chtěl rozebrat v tomto videu. Jak jste si mohli určitě všimnout, tak spadl obří server a ten server je Asia 2. Ano, bohužel spadl server Aša 2. Vím moc dočinění s ním, já osobně nemám. Ale za mě to byl velký server, a ten server, pokud se nepletu, jel přes 3-4 roky. Já jsem sledoval kluky, jelikož jsem tvůrce, a že sledoval jsem Twixyho a Arganoxe. Kluci dřív streamovali z Asie. Já jsem je sledoval, a kolikrát jsem mi přemýšlel, že bych zkusil třeba tu Asii a nějakým způsobem, jako ten server byl hratelný, měl svou komunitu a byl to opravdu velký server což mě na jednu stranu mrzí, že, že skončil a tady máte oficiální, buď jsem to už ukázal, anebo tady máte momentálně oficiální vyjádření serveru jakožto takového, kde uh, GM Venom, já nevím, jestli to byl majitel nebo jenom nějaký člen týmu, já jsem si s ním už párkrát psal skrze nějakou spolupráci, zaměstnákem v pohodě týpek. Je to škoda, uvidíme, jestli se z toho kluci nějak zpamatujou, či nikoli. Pořád se neví, jestli to je, jestli to je jakoby permanentní či, či nikoli. A to uvidíme do budoucna, zda se klukům podaří se to nějak zachránit, či nikoli. A každopádně, tak jsem se k tomu chtěl jenom nějak vyjadřit, to tady zmínit. Takže jak tady napsal kamarád z chatu Škoda IT Zarie. Přesně mi nahrál jakoby na branku a já střelím gol. Ano, chtěl bych se vyjádřit v tomto videu i k Zary. Hele Zaria, já jelikož jsem content tvůrce a kdo z vás mě usleduje nějakou tu delší dobu, tak víte, že jsem začal účinkovat původně na Zari, kde jsme nějak jakože streamovali, tvořili videa a dost vděčím Zari, takže tímto videem nechci jakoby... Nechci poplivat tyto servery, jak aši tak Zari Nechci poplivat, je to akorát prostě čistě můj názor. Jelikož jsem content, content tvůrce, tak a protože mám free will, můžu si dělat, co chci, tak se chci k těmto věcem vyjádřit. Momentálně vám skáče oficiální vyjádření serveru Zary a server Zary je momentálně offline. Za mě ta Zary byl pěkný server a jak říkám, vděčím Zari za svůj YouTube neboli Svou nálepku na internetu, jakožto YouTube content creator, dá, dá se to tak říct. Jakož na Zari jsem si vybudoval svou svou menší komunitu a díky tomu jsem se mohl posouvat dál. Díky tomu mi přicházely spolupráce a díky tomu se to všechno rozjelo. Takže opět a zase mě to mrzí, že Zaria nejede a za mě to bylo pěkný server, určitě úspěšný a co bych chtěl akorát zmínit, je škoda toho, že kluci, kluci nevyužili, když jsem jim nahrál jakoby já skrze moji tvorbu. Zaria měla svůj pik skrze mě. Já, já, nechci jakoby působit, že namyšleně nebo že já jsem Zariu jakoby prostě vytáhl nebo něco. Kdo z vás mě sleduje další dobu, tak víte, že na Zarii byl určitou dobu pík, kdy jsme tam dělali kola štěstí. Dělali jsme tam různé eventy, prostě bavili jsme se, měli jsme komunitní cech a spoustu věcí, kdy, když jsme prostě dělali kola štěstí nebo různé giveawayky, tak se třeba za skladem v pingmu to si pamatuju moc dobře, tak se třeba za skladem se shrnulo třeba 50 lidí a dokonce jsem tam měl giveawayku, kde se shrnulo, věřím, že tam bylo i 100-150 lidí v obchodní zóně, kde jsem rozdával prostě nějaké věci ze hry, ať už z item shopu nebo nějaké vzácné raditky ze hry. Takže tohle z bylo zhrnutí k Zary, opět a zase je škoda skrze hráče, kteří to hráli celou dobu, si padli do toho peníze svůj čas a uvidíme, jak se k tomu kluci postaví, jestli to je definitivní konec Zary, či nikoliv. Já osobně Tomu mám názor neutrální. Akorát jsem se k tomu chtěl vyjádřit skrze to, že jsem na nazary začínal. Takže doufám, že tento můj názor nebo postavení vám bude stačit a tak nějak jsem se k tomu dobře vyjádřil. A ty kde hraješ? Aký server? Přátelé, jsem rád, že se ptáte. Já momentálně působím jakožto content creator nebo promoter na serveru MGEN. MGEN je český privátní server, nedávno spuštěn, tuším, že běží něco málo přes půl roku a hraje tady něco málo lidí. Kdybych vám to krátko s tím měl ukázat, hele, je to, je to middle, middle, school, dá se říct, máme tady uh, nějaký počet dungeonů, je tady Wukong, Jing, Alastor, bla, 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 bla. Uh, pak dále tady jsou talismany, to je klasika, alchymie, klasika, máme tady offline stanek, jak si můžete všimnout, já už jsem něco málo viděl, já už jsem viděl 8 miliard, takže já jsem takový bohač, ale Uh, možná i ne, kdo ví. Uh, pak tady máme vyhledávač, to, to se mi líbí, můžete tady najít jakýkoliv item, jelikož tady na IMGMu se mi líbí, že skrze denní úkoly a tak se jak celkově je tady ta ekonomika dosti vyvážená. Uh, kdybych chtěl ještě něco v krátkosti, tak uh, určitě je strom dovedností, ten je tady uh, teoreticky jednoduchý, máte tady 32 unikátních aktivních spelů, uh, skrze to, že si můžete aktivovat nebo deaktivovat ten strom dovedností a obnovit si je můžete skrze určité itemy. Přátelé, tak jak si můžete všimnout, momentálně se nacházím v cechovní vesnici. Tohle to všechno vám ukážu, nějakým způsobem popíšu, představím v nadcházejících videích, kde, jak jsem již zmínil, budu působit momentálně na Amtgenmu a doufám, že tady budeme působit už delší dobu. Přátelé, dalším bodem tohoto videa bych chtěl určitě zmínit náš Discord. Discord blbouní pořád existuje a odkaz na náš Discord můžete najít jak na YouTube, tak na TikToku v bio a na YouTube jej najdete pod každým videem, najdete odkaz na náš Discord. Proč zmíním zrovna náš Discord? Je to z toho důvodu, že tam budou opět a zás týdenní kola štěstí zde na Emdgenu. Přátelé, my se nacházíme na konci videa. Já děkuju, že jste zhledali toto video až do konce. Pokud jste zhledali toto video až do konce, budu rád za odběr, like či komentář. To už nechám čistě na vás. Budu rád, když taktéž budete sdílet se mnou váš názor, co si myslíte o serveru Zarii a Aši, o tom, jak skončili či neskončili. A jak jsem říkal, děkuju moc, že mě sledujete. Už budou uh, videa vycházet pravidelněji opět se do toho pomalu nějak dostaneme a měli by vycházet minimálně jedno až dvě videa týdně. Do budoucna to nějak seřídíme, upravíme a vidíme se v dalším videu. Ještě tento týden by měl určitě být další video.